Teď jdu dolů. You're up, soldier. Go sort this fucker out. Oh, já ho zabil jeho vlastním granátem, kámo. Tak jebe ti. Tady kupu malé, jo? Já na tom nebyl tu nikdo ne. Mi řekl pozdě. Já jsem se všim, já už jsem taky vole padal bez toho, že jo, ale... Tady nebudu, ale...